Dneska bude Peter adoptován do bohaté rodiny, ale narodí se jeho mladší bráška, nevlastní bráška, a začne úplný peklo. Přežije to vůbec Peter? Ježiši, co to je za šílený začátek? To je jako hnedka takhle Peter na začátku stojí na mostě a chce spáchat sebevraždu, nebo co to je? Drží svého plišáčka, počkat, tak chce ho tam hodit, nebo co? Zrovna tam projel Jungle Smalakar! Počkat, co se to děje? Neskákej, bráško, neskákej! To běží, to je provoz, to jsem nikdy v Brew Gamenu neviděl! OK, to bude mít vysvětlení, to bude mít vysvětlení. Takže, před nějaký, prostě před tím, co se stalo, jo? Počkat. OK, tady je jako Peter bezdomovec, nebo tam prostě malí děti, to je jako Peter ještě kidoš, no pora. A to tam vypadá, jak kdyby tam byl nějaký opečovávatel, nebo to spíš vypadá, jak kdyby to byl nějaký farář. To je farář, parádička! Takže oni se stará farář, to jsme výchovat, dámy a pánové. Takže teď jsou sami teda nějaký dětský bezdomovci. Dokonce i Peter je zase bezdělák a hlavně tak v nějakým bezdělhausu. Jak to, že nebydlí v krásným Jungle s Mama Houseu, protože v tom normálně bydlí, že jo? A počkat, Peter nedostal ani jídlo. On si tam čte jako kanóně, tak jako čteš, nebo co děláš, bráško? A ty jako nemáš hlad, nebo co? Ty děcko jako šikanujou. Počkat. Ajaj, jo, to je adopční středisko. Ježíš, tam bych normálně ani nevešel, ty to tam celý plesnivý. No ale teď si můžeme všimnout už malýho Petra, že dneska asi bude adoptovaný. Takže oni si mají teďka vybrat mezi dětma, který si teda adoptujou. Já se trošku bojím, že to Peter nebude, ale uvidíme. Jsou tady teda tři bezdomovecký děti. Peter je úplně nejmenší. Ty jo, no tak to by se vyplatilo toho nejmenší, ne? A je samozřejmě vtipky, že jo. Každopádně, OK. Oni si teda teďka mají vybrat mezi třema dětma a chudáci ty ostatní, který nebudou vybrany, to jako dál budou muset tady bydlet s tím zlým farářem. Počkat, on se zalíbil mamce, dokonce dostal dárek, no to je parádička. Wow, dámy a pánové, dostal toho plišáka, který byl na začátku. Ejaj, tak tohle bude šalení. Každopádně, OK, on dostal teda plišáčka, ale ty děcka jsou na ně asi extrémně naštvaný, že jo? Takže oni ho fakt adoptovali a ty ostatní děcka budou tady s tím zlým farářem. Takže Peter má zase rodinu, už není bezdomovecký, už nebydlí tady v tom adopčním středisku. Tady pan farář zamává a parádička. Wow, tohle je jako nový house, takový zelený. Já bych to teda přebarvil na růžovou klasicky, ale pohodička. Takže tohle je teda Petrův novej housík. Oh, cože, to se ještě ani nepoznali a už se tady doma jen nahej koupá s mamkou, no ty kráso, tohle je docela jízda, to je aspoň seznamovačka. A OK, ten se tady kouká na něco akčního, to si koukal na Petra, ne? No au, taťka už to tady sleduje a au, oni se mají úplně rádi, no zatím to vypadá úplně v poje... Počkat. Může někdo vysvětlit, proč ten barák je najednou růžovej, když tady je růžový koberec. Hej, tak jako, co to je za chyby tady, jako, tohle by džunglí mu neprošlo, jo? Každopádně, koukají tady společně teda na film v tom zeleno-růžovým hauzíčku. Ten hauzíček je, já si myslím, že to je úplně jiný dům, než před kterým stáli, ale nebudeme řešit. Dokonce tady s taťkou dávají rozcvičku, taťka v obleku, hnedka spocenej a upocenej a smradlavě pojede asi do práce, vůbec mu to nevadí. Wow, tohle jsme měli s Junglesovou mámou, tenhle house, no parádička. Tady máma vždycky vyvalená, teď je tady ta máma v růžové. To je úplně dokonalý. Peter normálně úplně zažívá luxusní život. Tyjo, normálně tady ještě chrápe, spinká tady s krásným méďou. No a mamka, že už ho uspává. No prostě spokojený život. Ze začátku prostě úplně bezdomovec, tam nikdo se s ním nechtěl ani hrát a teďka. OK. Později, dámy a pánové. Počkat, co to? Počkat. Oh yeah, mamka je těhotná, dámy a pánové, takže oni se jako adoptovali děcko a teďka je těhotná. Cože? No tak OK, bude to velká rozmanitá rodinka, takže jakoby Peter čeká nevlastního sourozence. No ale já se trošku myslím, že mu to nevadí, že jo, protože bude to nějaká sestřička, kterou budu mít radši, protože on je jakoby nevlastní. O pár měsíců později mamka už bude totálně nafouklá jako obří balón. Ne, dokonce už tady mají, au, holčička, a je to holčička, růžová fazole, dámy a pánové, no paráda. Takže Peter má teda novýho sourozence, je to teda nevlastní ségra, ale i tak, jako, má teda sourozence. Ale teďka už se asi budeme všímat toho, že oni se budou starat toto malý mimčo, což je teda samozřejmě jako logicky, přece ho nehodí do kouta, že jo. Ale Peter už řekl, tady kouká, nechápe, co se děje, protože tady se celou dobu o něj starali, on má teďka dokonce hlad a nic nedostal. Říká mamce, že má hladíka. Počkej, mamka, já doufám, že na ně nebude zlá. Jo, ale ona ještě v čílečku říká, že potom se po něčem podívaj. Jako on je úplně smutnej. Hele, v klídečku, bráško, v klídečku. Ne, ona mu říká, že se po něčem podívá sám. A tak už jsi velký klub, bráško, ne, tak to se zvládneš. No jenže mu vadí to, že oni jsou teďka šťastný a oni mu už se nevěnujou. Jej, to jsou nějak naládovaný ty baráky vedle sebe, ne?
Já bych doma skočil ze střechy na střechu. Tak jo, teď už teda vidíme to, že oni tady chovají, mají totální radost, protože mají nový tady kido. Jenže tady Peter to nevzdává. Ou, teďka mu normálně vysvětluju, že prostě to takhle nepůjde, vražko. Jo, tak jako nejsi tady sám, ne? Tak jako, tady se teďka přistěhovala růžová malá fazolka a ta potřebuje větší jakoby výchovu. Jo, teďka přemýšlí, jsou vůbec milujou, jsou mají rádi, protože, a tak máš toho plišáčka. Počka, tady to nějak jako skáče o 6 let později. OK, takže teďka té jeho sestřičce bude 6 a Petrovi bude třeba, já nevím, 12, možná, nějak tak. Wow, dámy a pane, počkej, kdo je teďka z nich holka? Proč to vpravo vypadá jako kluk a to vlevo vypadá jako holka? Ta jeho segra je větší kluk než on, ježišmarja, OK, takže Petr bude naštvený na to, že ona je větší kluk než on. OK, takže já nevím, jestli ten má jako sestřičku nebo bratříčka, protože tohle přece není holka, nechci se ničemu jako vysmát, ale tohle jsou klučičí vlasy, ježišmarja, a i to oblečení, to si nemohlo Petře dát něco normálního. Mamka už tady samozřejmě se nepodívá si na vysvědčení, jenom jeho tady sestra nebo brácha vůbec nevím. Počkat, dostala nějakou trofej, ale on má A+. On je úplně vzorný žák a ty rodiče to vůbec jakoby nezajímá. No ale už to jako vydržel 6 let, což je poráda. No ale on je samozřejmě z toho úplně smutný, protože oni jsou pyšní jenom tady na bratříčko, sestřičku a na Petra vůbec, že jo? Takže už mají tady společnou večeři. Oh, všichni mají úplně jiný jídlo, no to je poráda. Ty normální mamka uvaří 4 jídla na večeři, to je úplně najetá mamina. Teďka mu doma donese mlíko. A jo, řekl jsem mu, protože ona fakt vypadá jak kluk. Počkej, to je fakt brácha, tak proč bylo růžový, ježišmarja, takže počka, my tu máme nějakou chybu, takže tohle je jeho malý bráška, ježiši, a tak proč byla jako ta fazule růžová, když ta fazule je růžová, tak to znamená, že to je holka, ne, ježišmarja, tady jsou takový jaký jako blbosti, ne, takže tohle je teda bratříček, já tak celou dobu mluvím o tom, že segra, on přišel s popcornem, že se na něco budou koukat, a on mu normálně schodil ten popcorn na zem, protože se samozřejmě víc věnují jemu a teďka Peter řekl, ať ho nechá být. Počkat. Mamka s taťkou a dokonce s Petrem, který teda jde trošku vzadu, protože je smutný, že se mu vůbec nevěnujou. Jdou asi na nějaký nákupy nebo něco. Teda vůbec nevím kam, ale vypadá to teda úplně jako smutně. Protože Peter, jak si můžete všimnout, tak počkat. Teď to vypadá, že normálně s mladším brachu, tady dokonce jezdí na bajkách. A tady rodiče s úplně ládou, však budou nafouklí úplně jak tlustoši. Tak ty si tady totálně užívaj. A já si trošku myslím, jo, chci závodit. Takže Petro bude chtít určitě porazit. Máme tady úplně závodnickou trať, dámy a pánové, parádička. Takže teďka samozřejmě pište do komentářů, kdo si myslíte, že zvítězí. Zatím to vypadá, že Petr je totálně popředí, tak jako ten brácha je menší, že jo. Ještě nemůže pořádně šlapnout do pedálu, ale Petr mu to prostě nedaruje a šlape totálně do toho. Jede za ním. Pozor, teď je tady ale nějaká pizza donáška. Já si myslím, že to bude totální srážka. Ježišmarja. OK, oni totálně šlapou, závoděj. Ježišmarja, ten jede úplně jak trouba. Jede dokonce v protisměru. On neví, po jaký straně se jezdí, nebo co? Počkat, on se mu jen tak vyhla. On zrazil to jeho menšího bráchu. Ježiši, on je úplně sundaný. No to snad ne. OK, bez tak za to bude moc Petr, že jo? Rodiče mu to bez tak budou vyčítat. Ne, ježiši, ale on se mu vyhnul. Za tohle Petr jako by úplně nemohl, si myslím, za to rozhodně mohl ten motorkář. Takže jeho brácha jako je v nemocnici. Aj, a je úplně rozsekaný. Jak má ten obaz kolem té pusy? Ten teda jako ten se zakousl do té motorky nebo co? Teďka je úplně smutný, mamka je úplně smutná. Tohle dáme, panové, nevypadá úplně jako dobře, ale v pohodě. No, mají víc jako na něj dávat prej pozor. Takže oni ještě rodiče tady dostali vynadáno. Oni mu teďka normálně tady vyčítají Petrovi, že ho zbytečně vystavil nebezpečí a že za to vlastně může on. Ale maminka ho trošku jako vybrání, ale víme, že jako Petr z toho bude totálně smutný. A teďka si bude myslet, že mu to ještě jako rodiče vyčítají, ale Petr za to jako by úplně tak nemůže. Prostě si jenom s bračkou chtěli zazávojit. Ale tady ten Harry Potter taťka je teda dost zlej, jo, to musím jako uznat. On dokonce utekl. On byl to normálně z toho tak vyděšený, smutný a hlavně zklamaný, že prostě utekl. A tady ale, dámy a pánové, máme zase to adopční středisko. A jak si můžete všimnout, tak ty děcka nikdo prostě neadoptoval. A Petr se tam snad chce vrátit nebo co? Já bych se ani nedivil, protože oni se teda nevěnují vůbec tomu bratříčkovi. On teďka za nima přišel a on asi se k ním normálně chce vrátit. To je naprosto šílený. Počkat. Ne.
Oni ho budou chtít zmlátit těma balónama, nové tady trefit, nebo co? Oni po něm normálně hážou balóny, takže oni jsou teďka na něj zlí a to samozřejmě proto, že mu závidějí, že je jako jediný byl adoptovaný a že tyhle děcka nikdo nechce, že jo? Pozor, jede tady nějaký auto, tady je úplně šílená doprava, všimli jste si to. Počkat, nebude tohle ten začátek toho videa, jak on jde na ten most. Teďka teda zjistíme, dámy a pánové, co se teda stalo a hlavně co se stane. Takže on teda stojí tady na tom mostu, vidíte, že je tady totálně šílená doprava, dokud se školní bus a já teda nevím, jak, jestli chce jako schodit toho médiu, nebo co vlastně chce udělat, ale jestli schodí toho médiu, tak aby ještě ne, tady neudělal nějakou bouračku. Dobře, rozmýšlí se. On teďka úplně má totální flashbacky a myslí úplně na všechno, co se vlastně stalo. Ježiši, počkat, něco slyší, něco slyší, to je jeho brácha, on za ním normálně dojel brácha, cože, takže on teďka prostě to nedělá, ať ho neopouští, takže ten jeho mladší brácha ho má dokonce rád, Petr už asi chtěl skoncovat životem, ale tady můžete vidět, že ten Petr brácha ho prostě má rád a že chce být s ním. Teďka ty rodiče vůbec nevědějí, kde je, hledají ho, nemůžou ho najít, ale ten jeho malý brácha ho našel. Ale pořád, dámy a pánové, nevím, jestli chtěl teda zničit toho plyšáka, nebo fakt chtěl skočit. Teďka jsou rodiče úplně vyděšený, počkat. Co, oni jsou teda úplně šťastný a dokonce brečej, že mu to celý vyčítali, tak to je paráda. Oni se mu dokonce omlouvají. OK, dámy a pánové, jestli se vám videjko líbilo, tak rozhodně lajkujte.